Takže já musím cvičit celým tělem, no. No tak, ale u vás se vědí, že hlavně poslouchat, ne? No, ale jako nevím, u málo tak, koho jiného. No. No, i když tak, teda, já jsem ráda, že jsem zpěvačka, hlavně jsem ráda, že žiju v době retuší. Jo, to, jako, to, to já ráda. Moc ne teda. Ne, mně se stalo, já viděl billboard se sebou a nepoznal jsem se. No. Že jsem si říkal, tenhle debil, jako by byl podobný, ale... Pak jsem zjistil, že jsem to já po retuši, to jako na to mě neuvěří. A lidi... mě to nevadí, já až budu stará, budu říkat, že jsem tak fakt vypadala, já mám jenom budu lhát. Je nevám to se to zdá normální, jak vypadají ty lidi na těch billboardech? Vypadají jako veselí mrtvoli, všichni. Jo. No. Jako vytřeštěný, jako radostní, ale jinak je to úplně mrtvý, evidentně. A pak teda je pravda, že jo, u dam je to jiná práce než u chlapa, ale v těch časácích, co se dělali s těma fotkama, no tam celý noci na tom chlapi makají, že jo. Že jo? Na čem? Na těch fotkách. Je takhle, aha. No ne. Já jsem musela, abych dobře vypadala, pak, že by... Mě vyfotějí a můžou mě tisknout. Jo. No, herečka, zpěvačka se vyfotí a odjedou do laboratoří a tam celý noce musí retušovat. Ale víte proč? Kvůli té zpěvačce nebo herečce? Já ona by se zlobila, lidi, ne? Já jsem zjistila, a docela mě to uklidňuje, já už vůbec nic nesleduju. Ne. Já se sleduju jenom to, co dělám já. Buď to kvičím, nebo prostě někde něco říkám, jako třeba teď, tak za to si odpovídám, podle toho teda, jak to se stříháte pak nahoře. Ale jako jinak, že bych se potom dívala na to, co vyjde v novinách, to by se zblázila, no bych zešílela úplně. Ale ženy lpějí na to, aby vypadaly dobře, co smaslo logiku. Tak já říkám, tohle už není líčení, to už je tuning. No. Ale občas do servisu musím už taky, ano. Ale to tak to nevá, ale... No a jste taky, prosím vás, ta správkyně, bydlíte v baráku, jste taková ta budovatelka, taková ta žena, co to organizuje, ty opravy, nebo na tak to já informace? Nevím, víte co, já jsem postavila dům, ani nevím, jak se mi to stalo. Jo. Ale já jsem jako čmelák, on je hrozně veliký a má strašně malinkatý křídla, vlastně z fyzikálního hlediska je nemožný, že by lítal, ale on to neví, tak lítá. Jo? No, protože on je hrozně veliký a ty křídla jsou malý. No tak já nevím, jak jsem to udělala, prostě jsem postavila prostě dům. No ne, ale jestli jste taková ta, musíme tak, opravit, no ty opravy, jestli jste tahle ta koncepční žena, pokud jde o ty stavební úpravy, jsou ženy, které to umějí spravovat jako prádlo, že jo. To se musí vyprat, vyžehlit, fasáda nová, tady dáme nový topení, to jste taky taková? Tak umím zorganizovat opravy, ale že bych to sama jako, ne, no že by nemyslím. Se mě chodila s majzlíkem někde po baráku, to zas ne. To ne, ale jestli jste ta, co rozhodne, že je potřeba to opravit? No tak jo, docela. Jo. No tak jasná zpráva. No ne, protože pak jsou ženy umělkyně, které to nevnímají a naopak se jim líbí, že to malinko zajde, že jo? To no není nevím, tak případ? Mám maličko poškrábanou podlahu od psa, kterýho jsem měla, on měl 55 kilo, Arnold veliký, Rottweiler, ale měla jsem jí tuhle měnit a zjistila jsem, že mám ty škrábance ráda, tak ty jsem tam nechala. No, to je ono. To znamená, že nepřijdete na návštěvu? Víte tam poškrábaný? Takhle, já když jdu na návštěvu Lucie, tak se těším, že se najím. Aha. Tak někam zajdem. Pokud jde o hladomor, můžu vás pozvat k nám. Recipročně. No. A můžeme si takový suchý den s hladem jenom. A myslím si, ale že... proč bych vařila, když jsem pořád někde? Já prostě pořád někde běhám po tom Československu a se kvičím někde, no. Ne, ale tam přece jenom ta návštěva, znáte to. Taková na sucho, to je divný. A tak něco nakrájet bych mohla. No ne, tak už to, když je to pro vás zátěž, nemá cenu, aby jsme si dělali násilí, je lepší se sejít třeba v restauraci, kde nás budou obsluhovat. Chodíte takhle někam? No, tak někdy, když právě chci pozvat nějakou návštěvu a chci, aby se ještě za mnou někdy jako vrátila. Ne, takhle, já jsem vždycky pomlouvala své nohy a vždycky pak jako zase jsem je nemusela tolik pomlouvat, že to není tak zlý. A to ví, že umím vařit. Kdy přijdete? Proč jste pomlouvala své nohy? Nevím, já neumím přijímat lichotky, takže když mě nějaký mužský třeba, lichotky. Ne, když mě nějaký mužský řekl, že mi to sluší, tak já vždycky, tak už to nepij, víš, takový ty blbý řeči, no. No tak ale to bylo dřív, ne? No, tak minulý týden ještě. Ne, prostě zapomněla, že už mi to nikdo ne, já byste, ne, že by vám nelichotili, ale že jste se na to už zvykla. Nevím, tak nevím, ticho. No protože jinak by hrozilo, víte co, kdybyste nevím, to netušila jako, co jako vůbec. Že by se pak jednou fakt byla překvapená, nebo? No, že byste trpila nějakým jiným zásadním nedostatkem. Když byste pořád netušila, že jste asi hodně dobrá. Ale ono je to dobře zase, že by se musela do sebe zamilovat už. To jo. Tak co? Zdravé sebevědomí. Ale já vím. To je něco, co se v Česku skoro nedá najít. Buď vám budu říkat, že jste arogant, anebo se za to musíte stydět. Ale já jsem takový blbej extrém.
Jako jak můj bratr říká, že jsou lidi. Že jsou lidi zlí, hodní a pak já. A já prý páchám dobro. A to jako se moc, to je prý podezřelý. No ale mlatně, to ze mě nevymlátíš. No, teďko zrovna jsem o tom čet, že jsou to nový výrazy na těch sociálních sítích. A to asi měl na mysli možná trochu bratr, ale nechtěl bych se vás dotknout, neberte to hned na sebe. Ale oni jim říkají dobroser teďko těmhletěm. A to jsou takový ty typy, co pořád kážou dobro. A on, když pořád kážete dobro, tak to lidem už pak leze na nervy, ale tak to není váš případ, ne? To ne, tak já se taky umím namíchnout. A no. To prý mám v tu chvilku 2 metry a... Jde ze mě, jakože opravdu respekt, ale to je zvláštní, že se to vždycky týká jenom mý práce. Když mě doskazí moji práci, to jsem prostě úplně napříčetná. To se umíme práce. To tak vás ale chápu a to je správný. No. Ale vám tu práci už moc nekazejí, ten tým kolem vás, ne? Ne, já mám tým, který je neměnej. No. Se svým řidičem jsem oslavila teďko 5 let a s mým manažerem 18 let. No. Si myslím, že musím něco brát, to není možný. Ale... 18 let. No on už možná neví ani, co dělá, ale dělá to rád. Oni se někdy ne, ale já je hlavně potřebuji na příští rok, protože příští rok budu oslavovat konec první poloviny svého života v O2 Areně. Chystám obrovský koncert. První poloviny svého života? Proč jste si ho tak zkrátila? Teď se nebudu říkat televizi, že mi bude páďone. No ale proč si tak krátíte život? Musíte, jako, že bych tady byla, jasně no. Ale pozor, já taky tady už jsem to párkrát říkal, nejde o to, jak dlouho je člověk živ, protože... Ale jak? No to taky, ale já jsem zažil ve svém okolí vlastním pár lidí, kteří žili tak dlouho, že někteří už ani nevěděli, že žijou. Není to taková vždycky výhra, ale pokud je... Já jsem se rozhodla prostě, že od příštího roku, že to budu zase ubírat. Takže pokud už to bude zase... Ale u vás není pochyb, jak kvalitní život to je, ne? Já jsem šťastná. Já se vám nedivím. Já jsem neskutečně šťastná. A neberu vůbec jako samozřejmost, že lidi na mý koncerty chodí a že jsem ještě nikdy neviděla prázdný sál. To není samozřejmost, to je zázrak. A ještě něco tady na primě? No teďka bude vlastně mít premiéru v zimě film 50. 50? Je sice do kina, prosím ale... Tě. Je to takový film o vlastně lásce. To je vlastně o dětech, no. Což Prima je toho partnerem. Prima je toho partnerem, no tak my tady máme z toho takový kousek, tak jo. Se na to můžeme podívat. Máte. Vy takhle budete reagovat na každou 50. To buďte ráda, že už teď jsou... No, vyházejte vidíte... 50 koruny. Je to trochu o tom, jako, no vidíte. Jo, je to trochu o tom. No ale on je to taková horská komedie, jako, že jo? No. Kurva, musíš běžet. Tati, počasí nám přeje? Pane, prosím tě, co to děláš? Hrničky, hrničky, ukažte budoucnost. Uhlí. Mám vešku na nohách. To doběhneš, si říká. To nechci přepálit. Takový prima chlap a takovýho má syna. Všichni víme, že to je debil. To jsou nejlepší signále, co jsem zažil. Můžu ještě jeden? Tady na horách se prostě člověk musí naučit to, že žiju taky. Vy jste se stala rovnat, když byla s Peďákem v jeseníkách. Otěhotně. Tohle nejsou žádný blbý jeseník. Už se baví tady. Takže v tomhle tom duchu se to jako nese, jo. No, ale my tady... Máme, tady je blbý, když ta televize zajede dolů, tak má než vyjede nahoru, to je asi 10 minut, tak ať zase vyjede. Mám to doříct teda. Ne, řekněte si. Tady je úplná svoboda projevu. Takže no když a jsem... pak to vystříháme všechno, ale to je jedno. Když jsem hledal nějaký ty hrdiny, tak prostě ty sportovci mi přišli, že jsou jako... Ale to máte takový... pravdu. No. To máte pravdu a... Jo. No my taky píšeme, víte, kolik no. našich hráčů dalo včera v kanadský NHL gólů, že jo? To je důležitý, jo. No, ale já vždycky říkám, kolik by jí dalo, kdyby byli tady, no. Tak nakolik je to zásluha té Kanady a nakolik naše, že se tu narodili. Že se tu narodili je nepopiratelný, no ale zřejmě ten důsledek té průpravy americký je velký, ne? No asi jo, já ale teda jste jsem takový, nehrál nikdy v Kanadě. Vy jste hokej, ale... fotbal hodně jako v tom ponořený, protože v těch hrách a v těch věcech to máte často, ne? No tak já nevím, tak... Jakoby daleko úspěšnější kolega Dick Francis psal o koních, tak prostě pravda, já mám jako nějakou takovou úchylku, na každý má něco. A člověk taky píše jako o tom, co zná, no, trochu aspoň. Ne, to, že to je. Vás nezahraju. No možná jo, jako já, počkejte, já vám něco nabídnu potom, když se to vyřejmě. Se urážíte, no. Pak se mu derete do filmu, ale mezi tím dělejte aspoň chvíli pauzu, jasně. Jo. No.
Má neznám míru, ale jste měl smůlu jenom, no. Já měl taky pár takových příběhů. No ale tak je to překvapivý, že jste byl takový jakosi... No Franta Soukup, který tam s náma chodil ještě do třídy, tak ten řekl, že motýl žere maso. A bylo to ještě teda horší, no. Já jsem měl takovou třídu, já jsem měl Kubu Prachaře, že jo, na Gemplu ve třídě Frantu Soukupa a vašeho syna asi dva roky, než přešel. Tam vlastně to maximum, než přešel do líp postavený budovy, protože on si třeba všimnuli varního schodiště a takových drobností. A teď jsou tam nový dveře, podle mě, když jsem tam byl naposled na nějaký jako akci, tak třeba by jsem to... Možná to on vyreklamoval, ta určitě, když by mohla, by ubrala. Určitě. Takže proto se omlouvá. No tak při 38 hrách vás opravdu nelze minout, ale to jsou jenom divadelní hry. To jsou divadelní, pak jsem dělal nějaký ty seriály a některý celovečerní jako audiovizuální pokusy. No, ale já myslím, že o tom, že jste ohromně talentovaný, spor není, ale ta společnost by se vás měla pěstovat trošku. Jako víc peněz by měla dávat. No, nebo? Dobrý. No, vy byste měl dostat tolik Grant. Peněz, abyste měl čas psát déle, v klidu a lépe. A tak, že byste z toho měl opravdu potěšení. No to by bylo fajn, ale tak já mám dvě děti, pak různý záliby. No to se s tím nějak nepopírá. No, musíme nějak živit, že jo, takže musím prostě to drtit, no, doma. No to je ta chyba. No je, no. Ta společnost by takového kolečka si měla pěstovat, měla by, jako myslím, jak soukromou společnost, tak celkově divadlo. Tak divadlo nemůže, jak víme, ale televize třeba pro mě říct, máte na to čas a my to od vás koupíme rádi, když to bude dobrý. Teď jde o to, jestli oni poznají, že je to dobrý, že jo? No oni jako moc ty granty zatím moc nikdo dávat jako nechce. Ale myslím, no, granty, ten soukromý, kdo si to objedná, by vlastně měl chtít, abyste mu napsal něco krásného, s tím, že na to máte čas a určitou tvůrčí pohodu. Je teda pravda, on se pak někdy autor zkazí, protože se zvrhne, že jo? Z toho komfortu. No, takže nevím, co vám na to mám úplně říct, ale... No jestli byste to chtěl, jak... Jestli bych chtěl víc peněz za to, jo? Ne víc peněz, větší tvůrčí, jo, komfort. Jako... No tak, když napíšete 38 her, tak nemusíte zdůvodňovat nikomu, že pracujete. Tak? Jo, jako dopouštím se té práci často. No. A co ty děti, už jste viděl? No tak já jsem doma, že jo? Takže oni procházejí nebo prolejzají vlastně... okolo. No. A teď jsou malí, že jo? Jsou, ale já právě si myslím, že jako když... Já jsem viděl film o Alexandru Dimasovi a vlastně, kdybych se vytrénoval, tak můžu udělat takovou dílničku vlastně, no, scenaristickou. Jo, že by psali s váma, vy byste byl takový super. No, Weiser. To je ještě druhá možnost. No, kolik je jim teďko? 4 a 1, no. To je dlouhá cesta k dílničce. A oni pak hrozí, že budou říkat, no a on kreten měl představu nějaký dílničky. Že jo, budou jednou vyprávět, že my budeme psát ty jeho ty a tak dále. No ale tak oni jsou ve školce nebo někde? Ten starší jo, ten mladší, jo, ještě ne. Protože no. Pak je hrozně, když vám sáhne ještě na stůl a stehne věci a tak to. Ne, já jsem jako doma, píšou mi do toho, no, jako ťukají mi do toho různě. A víte, co chci? Prosící nevinný domorodce. Nezajímá všechno, Rojdu! A hořej, a já říkám, dneska nevěřím nikomu. Já jsem hodnej, já jenom řídím, já nevím, o čem mluvíte vlastně, ale... Vy nehrajete tyhle střílečky? Ne, ne, jenom ty plíživky, no. Ale jenom... já nestřílem, to se dá, že jo, že k němu přijdete zezadu a podříznete ho, to nemusíte do nich střílet. Ne, tohle to podřezáš, se s ním cloumete a teď tím joystickem. To je na nic, pevám si jde ruka, on vás řízná celý kolo znova, že jo. Já miluju s dalekohledem, snajpery. Že si úplně mě tečou sliny, jak ho tam má. A říkám, si jen špacíruj, šmejde. Už jsem... seš dávno můj. Jak. Já jsem samozřejmě přemýšlel, že o tom jako něco napíšu, ale nějak to prostě, oni to lidi moc nezdílejí, víte, tohleto. No lidi ne, ale my jo. My jo, no. No a to jsem rád, že taky si také zahrajete. Ty auta, no tak bavilo mě to, ale zase není to taková doma. No pak ty doopravdický, když máte nějaký doopravdický, tak vás to z toho trošku vyléčí, jakože jsou i to řízení naživo, existuje, no. Taky, že jo, takže. No víte co, já jsem tak toužil po autě od dětství, že já ho měl dřív, než mě bylo 18, starou Airovku, a od 17 jsem každý večer do ní chodil kouřit. Protože já jsem toužil potom jet a kouřit zároveň. Já jsem se teda dělal řidičák až narychlo, když manželka otěhotněla, do té doby jako jsem... Vy máte krátce řidičák? No, od 26, no. Až. Opravdu? Mm. Já už jsem to nepotřeboval. A už teda jezdíte? No jezdím, tak já jsem byl furt nalitej, že jsme byli na škole, takže jsme prostě jako... To tam nebylo kdy řídit, tam že jo? Tam se neřídil. Nebo tam byl člověk rád, že neřídil, no. Ráno se zeptal, řídil jsem, ne, to je dobře.
No tak ale, tak vy jste v tomhle tom takový čerstvej teprv jako šofér, že jo? Jo, já jsem se v té abstinenci, že myslíte, ale ve obou dvou těch věcech. No, no tak autor musí trochu pít. No musí, no. Musí. To já taky vždycky říkám, když mě někdo říká, že možná autor musí pít. Autor musí pít. To je vlastně taky jedna z her. Tak ono jako člověk přeci jenom, i když píše tu legraci, což vy sám víte, já jsem byl na vaší hře kdysi s Adamem. No tak Adam bylo to pěkný, bylo to fakt dobrý. Jako povinně. A nutil nás do toho, no. No, no. A, bylo to hezký. Ale že člověk, když píše ty komedie, tak bohužel nějaký traumata prostě z toho jako nějak v té hlavě zůstávají, nějaký odpad, který se musí tak jako... Ano, bodlejt. Bodlejt. Odplavit. No, přesně tak. No. A jak to máte, jako že si dáváte tak štampelička, nebo si děláte sezónní takový pobyty celý? Sezónní pobyty se nedělám, spíš jako tak... jako vínečko a tohle, a když je to hodně, tak se ožeru, no. No tak, jak hodně, no tak... Když se mi to hodně jako nahromadí, tak se udělá takové jako... No to každý, když se mu to hodně nahromadí, tak se ožere, no to ale... Máte ten velký úklid, že jo, tak buď jako se uklízí, že jo, po jednom... Jo, že si dáte takový jenom... A nebo opravdu vezmete lux a... To ale, ono to není někdy jenom s psaním, ona i žena na to může mít vliv. To si vždycky něco člověk najde, no. Jako, no. Ne, ale když je člověk citlivý, jako třeba já, tak ten konflikt s ženou ho pak vede k alkoholu. My se nehádáme moc, takže jako... Vy se nehádáte? No, my taky ne. Ale když... vlastně nepijete vůbec. Skoro ne. Já vlastně taky ne, v finále. No. No, tak proč se o tom bavíme? Nikdo neví. A je to sameček a samička? To je zajímavé. Pijavice jsou hermafrodité, to znamená, to mají samčí i samičí orgány. Ona se obstará sama. Ale co je ještě zajímavější je, že k tomu páření potřebují partnera. A proč? Protože první vývojová část toho období, kdy vyzrávají ty pijavice, tak v tom prvním vývojovém období jsou všichni více samci, tak? Aha. A potom, co se poprvé napíjí savčí krve, tak se začnou chovat více jako samice. Jsou úplně bezcharakterní, jako... Dokud se nenachlastají, tak jsou chlapy. Tak. A malinko začnou žít, tak hned se hodějí do holek. Ale naštěstí je to jenom u pijavic, není to jako třeba u Petra nebo u někoho. To nevíme. To nevíme. Petr, když se ráno probudí, první, co vidí, hele, jako... Ne, já jsem akorát rád. Já jsem akorát rád, že když jste říkal, že se sám obstarává, že jste se řekl jako Petr. No, a pane doktore, tak co bychom tak Lucek 50 nám vyléčili? Závisí, co by si Lucka přála. Ty další nohy si by to neuměl nějak. No, další nohy nevím, ale vaše kolegyně Demi Moore třeba jezdila do Rakouska, lítala na takovou nějakou, řekněme, detoxifikaci a na okrášlení. Jo, a jako dal se to na obličej třeba? Nevím přesně kde, ale jsou určité postupy, kdy je to na zlepšení funkce vnitřních orgánů, třeba aby lépe fungovaly ledviny, játra a podobně. A okolí. Tak. Ještě jedna věc, odkud jsou tyhle pijavice? Tyhle ty pijavice jsou z Německa. Ale? Německá kvalita. A to nestačí český pijavice? Já se obávám a ani nevím, jestli by je někdo v Česku u nás choval, protože tyto tyto pijavice jsou s certifikátem. Jo, oni jsou s papírama. Přesně tak. Čili čistokrevný vlastně. No, certifikát správné lékařské praxe při výrobě, to znamená, je tam zaručená 8-měsíční karanténa. A v podstatě... No tak to tam jde oštempluje, že jo? Je to takový živý lék. V Německu na základě přechodného opatření se to používá v humánní medicíně. V celku standardně za loňský rok použili asi 500 tisíc pijavic v Německu. 500 tisíc pijavic. Hmm, 100 tisíc aplikací, takže průměrně dobře, tak 5 pijavek na jednu aplikaci. Nechcete radši latexovou rukavici? Ne, ať nechodíme kolem horký pijavice. Kdybyste si ji chtěl pohladit? Ne, tak je. Pohladit, no tak já taky nerad, když je Němka, ještě bych jí zmáčknul nebo něco. Ale... Jako, to se můžeme domluvit, že když jsme skoro sousedé, že do Kutné hory to je 70 kilometrů, tak přijďte do ordinace. Já jsem tam byl tam tu 20, no, ale to mě poteče z toho místa 1,5 dne krev. No půl dne třeba. No to já myslel, že odleze a dá to pokoj jako. Tak ono to je i z evolučního hlediska vlastně, že se ta rána jednak čistí. A že bychom to teda vyzkoušeli na vás, myslím...
Já jsem si aplikoval, ale kdybyste mě to byl řekl, tak jsem si vzal něco, aby jsme to přilepili. Tak vy jako doktor můžete krvácet, u vás to není nic nápadný. Tak já jsem je vzal na jedené, aby jste se nebál. Takže by si jenom cucli od vás malinko. Tak vy, když budete od krve jako pijavičák, to není nic, nic nápadného. No, tak já bych ale v té medicíně jsou na jedno použití, takže tady tyhle ty jsou jenom na prezentační účely, ale jinak... Jakože si ucucne a nechá vzal... toho, jo? Ne, ty jsou už nakrmené, ty už byly jako přisáté jak na lidech. Krmi, jak jste, byly přisáté na lidech? Ano. Prosím vás, koho bumbali? Pacient. No tak abych něco nechytl od toho předchozího. Právě, to je na jedno použití, jinak tady no, ty mám na prezentační účely, jak jsem vám říkal. No ale ty prezentační už někoho cucali. Hmm. No tak to oni by jinak mohli no, ale ona na ubytě zemřít, ona kdybych vzal ty z toho předchozího nějaký... Bacily. Ale pán říkal, že to jenom ale pán říkal, já teď tady vyjednávám. Pán říkal... Jedno použití znamená, že když použijete jednou, tak pak se buď usmrtí, nebo se nechají tady usmrtí na prezentační účel. Usmrtí se kdo? Pijavice, pijavice nebo ten člověk? Pijavice. No, se usmrtí ten člověk, taky pijavice. Seš očlivá, podívej, je mrtvej. Ale vy jste říkal, že jste trošku nakrmil. Ne, trošku. Regulérně odvedli svoji práci. No, koho vyléčili. Sáli? Jako nemyslím jména, byste říkal, ale... Muže, ženu. Ty menší se používají spíš na hlavu a třeba na migrénu tady tahle ta zrovna. A komu cucela migrénu třeba tahle ta? Jedné dámě. Jedné dámě. Kolik jí bylo? Tak 40. 40. Hezká? A zabralo to? Určitě. Kdy to bylo? Tak říkám 2-3 měsíce zpátky. Jo, ona před 3 měsícema cucela migrénu? A je taková najedená teda? Jo, ona vlastně rok vydrží? Vydrží rok a dva. A nehrozí, že ona mě cucne a budu mít migrénu? Tak právě proto jsou v tom skleněném obalu, abyste neměl strach. Ale jestli pak následuje to krvácení, jak furt opakujete? A nemohli bychom třeba vám dát na prst, aspoň, že jsme se podívali? No, mohli bychom ji dát na prst. Ale jak říkám, je na jedno použití, tak... Dejte mi taky jednu tu rukavici schválně. Bych tady nevypadal jak nějaký like. No a... Chce tady někdo něco odsa? Paleček. Ale musím říct, že vám to jde ohromně. Moje tříletá dcera no, před rokem... To užije si, no. Moje tříletá dcera před rokem mě taky chtěla ženě aplikovat. Tříletá dcera? Tehdy mě přišlo asi tak v poledne na mobil MMSka. Měl jsem je doma, protože přišli zrovna z Německa na 1,5 metru vysoké skřínce a přišla MMSka, kdy malou dřevěnou stoličku si dcera dala, modrou latexovou rukavici a už se po nich sápala, že mamince bude dávat. No. Že mamince dá. A bude ta dílnička dřív asi. A maminka měla možná migrénu, ne? Maminka neměla migrénu, ne. Používá se to někdy i u křečových žil. A třeba na dobrou náladu, že bych si dal pijavice někam? Tak ten efekt by nebyl dlouhodobý. Nebyl. No to nevadí, stačí chvilka. Jak velkou chcete? Jakou velikost? Já to nepoznám, já ji neznám. Co je tohle tak za velikost? Tak aby vás to nevyděsilo. No, co je tohle? To je takové esko. Esko. Ta od vás nechce. Jo, ona nechce, se přisála, máme... to je... Jo, ale jak ale ona... tou zadní přísavkou, ta je dopředu tou kouše, tou kam leze. Aha, to vypadá, že jako se spolu tak, takhle... Už je u vás. Tak, už je u mě. No... A už jde i další za váma, tak možná asi zas tak moc no, lajdené nejsou. No oni vědí, kde je dobře, že jo, ale... No a teďko, prosím vás, tohleto, jak ona takhle to zvedá, to je to kousadlo, jo? Přesně tak. To, protože... No a... Dobře, a teď kdybychom jí dali na holej prst jako váš třeba, tak vám by z něj pak tekla krev, jako? Když by se přisála, tak ano. Jak? No ale tak to by vám nevadilo, ne? Mně by to nevadilo určitě, no, ale takže... vzal bych ty, které ještě nebyly použité, protože nebylo by to medicínsky správné, kdyby se přisála. Jako proč? Že už sála, jo? Přesně tak. No, a vy byste to dal jako mně suverénně, ale sobě ne, protože už sála. Ale na mě byste si tady dělal terárium. Já jsem vám ji nabízel jenom na pohlazení, to by nebylo správně. Ne, vy jste říkal, že mě to klidně dáte, ale... Když přijedete do Kutné Hory, tam mám právě ty, které jsou po té karanténě. Jo, které ještě se... necucali. Jako. Tak, na vás i těší. A dobře, a jak vy víte, že tahle ta sála migrénu, jak je poznáte vůbec jsou od sebe? Jsou tam jenom tři. A co dělali ty druhý? Taky. Byli všechny na té bábě s tou hlavou? Tak. No, teď nevím, jak se s tím Lucka vyrovná, když ve 40 už je bába pro vás. Tak... Jaká Lucka? Ne, pojď. Jaká Lucka? Hvězda. Jo,
Vy myslíte Lucii, bo já o Lucii Bílý nemluvil vůbec? Ne. Ne. Pataj není. Ne, já mluvil o tý, co jste jí toto. No dobře, a vy to teda nabízíte třeba na koleno, když mě bolí koleno, tak si tam na koleno, ona se, na, no a dobře, mě pak celý den teče krev z kolena, takže ale to je... půl roku vás koleno nebolí, to má svoji hodnotu. No a je možný třeba, to se musí k vám přijít, anebo vy pošlete i pijavice? Nepošlu pijavice. Nepošlete? To je potřeba vědět kam. A jo. Je to takový proces, protože je potřeba tomu pacientovi to vysvětlit, ukázat, protože někdo by mohl mít obavy přeci jenom. Dobře, a jako kolena, migréna, funkci ledvin jste říkali, jak, že si to dám na ledviny jako místo kočky? Dává se to na záda. Na záda, to ale blbý pak sundávat, ne? U nás no, se sundá sama ne, to ležíte na břiše a čtete si Počkejte, co se s ní udělá, když máte oceje? Pak se buď zamrazí, anebo se dá do lihu, říkám, na jedno použití. Ona se zamrazí? No, tak to není na jedno použití, pak já se rozrazíte a zase rozmrazíte a zase jde tahat někoho jiného, ne? Ne, ne, ne. Ne? Ona usne a už se nikdy neprobudí. Takhle vy odděláte a říkáte jako tomu když zamrazíme. Jako když je těžká zima, ne, dáte ji do mražáku, minus 18. A... jo, no vlastně vyhodíte, ale říkáte tomu zamrazíte. A pak se vyhodí do nebezpečného odpadu, jako v nemocnici. Jo, no ale a může se použít taky na nějaký delikátní místa? Může se použít i na delikátní místa. Jo, a co tam léčí? Třeba hemeroidy. No a nehrozí, že vnikne dovnitř? Při neodborné manipulaci by mohla. A je konec? Není konec. Začnete za chvíli mít chuť na krev? Hned, co kdyby se to stalo? Tak většinou potom, co se ta pijavička napije, tak se pustí a odejde v pokoji. Pozná se to tak, že jste o 15 kilo lehčí. Pochopíte, tak že pijavička už dopila. V minulosti se používaly i na hubnutí. Jo, i na hubnutí, jako že jste jí sně? Ne, ne, ne. Zlepšovaly metabolismus. A jak? V podstatě na kůži máme hedové zóny, to jsou takové oblasti, které vlastně mohou ovlivnit funkci vnitřních orgánů, něco takového, jako když máte třeba zablokovanou páteř a myslíte si, že máte infarkt a podobně, tak tímhletím stylem se z některých ploch na povrchu kůže může trošku ovlivnit funkce i těch vnitřních orgánů. Tak. A může ona třeba vycucnout pihu? Pije jenom krev, jak jsme říkali. No dobře, tak já bych jí tam furt dával, až by to vybrousila. To nejde? Já bych řekl, že jsou více indikace, které jsou potvrzené, jako je to v té plastické chirurgii, no, řekněme ty artrózy, kdy jsou na to i vědecké studie a no, takové ty další indikace v podstatě na tu detoxifikaci a tak dál, tak ty čekají ještě, aby se to potvrdilo. Ale čili ty klouby a tohle je potvrzený. Podle dáte toho si vědecky dokázáno. A dáte si 1, 2, 3, 10, kolik? Tak maximálně se dneska v dnešní době používá 10. 10. Ale klidně i 2 nebo 3. A dolů si musíte dát hadem na krev teda. Tak v podstatě ona, když odpadne, rovnou se to zalepí. No ona, ale vám pak krvácí to koleno. No když je to zalepené, tak ne. No tak jste si mohl ten prst přelepit. No mohl, určitě. A vy jste si nevzal náplast? Nevzal jsem si náplast ani obvaz. Ale my něco najdeme tady. Jo, ale, že bychom... ale tak mi najděte ještě pijavice, které nebyly použité a pak... Ježíš, vy jste cimperlí, tak... Vy víte, kde jste je použil, že jo? Oni teda jakoby mohli být i nebezpeční v tom, že by mohli roznášet něco, že jo? Když by se neodborně použili. Zatím nebyl přenos prokázán, ale přeci jenom v medicíně určitý konzervatismus je, takže radši se snažíme věcem předcházet. Mm-hmm. No, a co jste s tím všechno vyléčil? Se stovkou? Tak jak jsem říkal, u pacientů s migrénou, se zvoněním v uších, na artrózu. Zvonění v uších taky? Hmm, pocit těžký nohou, přečovým někomu, žil. A to někomu zvoní týden v uchu třeba? Nebo taky. Takže vy tam, a vy mu ji dáte do ucha? Ne, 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 před ucho, za ucho. Před ucho, za ucho, slepšil. Nikdo nesmí stát, nebo nebude, ne? A pijavice bude sát. Ona mi vymlaskne ouško a přestane zvonit. Ale ne za všech okolností, to je právě potřeba to úvodní sezení s tím pacientem, že jsou určité situace, na které by měl být člověk upozorněn, aby třeba nepil den před tou aplikací alkohol, nejedl hodně česneku a podobně. Už se tam nedostanete vůbec na to. Ale
To, tomu se říká, to je to ponaučení, jak se to říká, co podepisujete. Informovaný souhlas. Informovaný souhlas, že zemřete ochotně, tak, že víte, že asi umřete a že jinak to oslavíte. Ale tak to je zajímavý. A, takže já se musím stavit teda v té Kutné Hoře, v té vaší ordinace. No tak to...